David Lafata počítá bezmála 20. zimní přípravu v seniorském fotbale. Dá se tak říct, že zažil téměř všechno. O své bohaté vzpomínky se s námi podělil v rozhovoru pro Sparta TV. Když jsme byli, nebo když už jsem se dostal jakoby do mužů, tak v Budějovicích, v Budějovicích jsme nejdřív nelítali teda někam za teplé, ale jezdili jsme za sněhem na hory. A dřív to tak bylo vlastně, že ta první soustředění vlastně bylo kondiční, že jo. To jak se trénovalo dřív, nebo něco, to taky do sebe mělo vlastně třeba ten týden na těch horách, nebo tom, já se přiznám, že mě to úplně tak nějak nevadilo a i klidně, mě se vždycky většinou dělalo 5-6 dní, takže se to dalo vydržet a pak jsme z toho těžili jakoby celý rok. No, a pak to druhý, pamatuju si, že jedno z mojich prvních herních soustředění bylo na Slovensku Senci, kde jsme měli umělou trávu a na ní 30 cm sněhu. Ale jo, tak všechno se jakoby nějak posouvá. A co se takhle třeba bavíme i s klukama, tak si říkám, že dřív třeba se trénoval úplně jinak a taky jsme to vydrželi. Dneska už to není tolik v oběhání a stejně nadáváme, takže vůbec se divím, že jsme to třetí mohli vydržet. No. Soustředění bývají po fyzické stránce pro fotbalisty velice náročná, ale nejde jenom o ně. Obtížná jsou i pro jejich rodiny. Spartianský kapitán proto vždy uvítá, když se přibliží čas návratu domů. Tak Kamča má doma dvě děti a musí vozit na kroužky, do školy, ještě chodí do práce. Takže je na to teď sama, no. Takže určitě to je pro ní těžší než pro mě tady. Pro mě nejlepší ráno vždycky, když už odjíždíme potom domů. No. Že jako tyhle ty dlouhé soustředění nejsou vůbec pro mě. Ale nevím, no, tak když byl člověk mladší, tak se těšil na to soustředění, že bude s klukama, bude nějaká sranda nebo to, a čím je člověk starší, tak už se mi jako nechce moc nikam jezdit a já bych nejradši trénoval v Praze. Jo, je to dost. Tahle slova se Davidovi vybaví, když před ním řeknete číslovku 200. Více než tolik gólů totiž nastřílel v ligových soutěžích. Já už jsem to říkal několikrát, pro mě byla obrovská meta těch 100 branek, že to jsem ani nějak ve skrytu duše nedoufal, že by se mi to mohlo povést. Nakonec z toho bylo 200 ligových gólů. Pak když se ta 200 blížila, tak jsem měl jakoby tu chuť nebo tu motivaci toho dosáhnout a jsem rád, že se mi to povedlo, i když teď zase někdo našel, nebo já nevím, jak to vzniklo, že zase bych bylo jako 200 jenom v té české lize, nebo a to se přiznám, že to už, nebo jako bylo by to hezký, ale nějak to, tohle už opravdu nějak neprožívám, že v tom klubu těch ligových kanonýrů se vlastně počítají všechny ligové branky a tam těch 200 jsem dosáhl, jsem za to rád a to bychom za chvilku zase mohli vymyslet, že jestli to bylo, já nevím, v první půli a pak ve druhé půli a to mi přijde, že už je to spíš takový, jako aby novináři třeba měli o čem psát, nebo tohle už jako tak neberu. No. S přibývajícím věkem se u každého fotbalisty nejčastěji skloňuje konec profesionální kariéry. Davidovi běží už poslední půl rok kontraktu ve Spartě. Co plánuje dál? Tak samozřejmě, že už něco v hlavě mám. Uvidím, jak to bude všechno vypadat teď na jaře, ale určitý plán mám a myslím si, že až přijde ten čas, nebo že pak to oznámím, nebo zatím jsem víceméně rozhodnutý, jak to uděláme, říkám, uvidím ještě, jak bude vypadat to jaro a podle toho se rozhodnu.